lesou! Vidím je! Nepřítel zabit! Jde pryč! Thank you.
Pozdě, je těžce raněný. Odpuste. Musel jsem. Tak nemluvte. Udělal jste, co jste mohl, netrapte se. Kde jsou dokumenty teď? Maje Freiberg. Günther von Freiberg. Dobrá, najdu ho. To slibuju. Jsme vám zavázáni. Je mrtev. Thank you.
Sledujte mne! Sledujte mne! Nepřítel! Je pryč! Thank you.
mnou! Nepřítel za vizuální kontakt! Je pryč! Sledujte mne! Zasáhnul jsem ho! Jde pryč! Nepřítel zabit! Thank you.
nepřítel! Je pryč! Vizuální kontakt! Zasáhnul jsem ho! Nasledujte mě!
Následujte mě!